snů je krásně, tam se dá i snít. A člověk ten jen žasne, co všechno může mít. Všechny sny, plány, přání, o kterých nemáš šaj, splníme bez čekání a život tam je fajn. Jestli máš zájem, zájem, pojď na cestu rájem, zveme tě do světa snů. Jestli máš zájem, zájem, strach pošli do háje, zcela do nových dnů. Kdo slyšel tenhle příběh, zpočátku nevěří, pak přijde nádech, výdech a zve se do dveří. To nejsou školy.